Já jsem chtěla sněžku a my jsme Stojíme v řadě. Stojíme v řadě. To je video. Stojíme. Mám udělat tady kanoucí svění. Jak v tom vesničku má středisková ta slintavka? Jožku si na to. Ano. Čím to bude fronta, všetci hrajou, za chvíli to bude plno. No. Jo, taky už bude plno. Ano, uděláme si strašně moc. Moc lidí tady no, já nevím. Jo. Prosím, museli jsme furt stát v řadě, aby prostě nám to náhodou